Martě tam Novotná a Lucie Šoltézová. Čenka připravená, Renáta Hyhalová. Bohužel neplatný pokus. 45 kg zůstává na čence pro Lucii Krafovou. Čeká je připravená Lucie Krafová Schodová nastupuje ke svému prvnímu pokusu. Obrovám se, tady byly technické ještě malé potíže. 52,5 kg tedy je připraveno pro Markétu Novotnou. 52,5 kg Markéta Novotná. První pokus. Bohužel neplatný pokus. 60 kg připravíme pro Lucii Šoltézovou z SK Olymp Fitness Nový Bor. Po ní se připraví Marta Gregorová, Iveta Jurčíková a Tereza Turecká. Čeká připravená Lucie Šoltézová, 60 kg. Zůstává na čince pro Martu Gregorovou z Rakovníka. Takže Činka připravená a Marta Gregorová nastupuje na 60 kg. Pokus platný 3-0. 65 kg připravíme pro Ivetu Jurčíkovou z Powerliftingu Jihlava. Po ní se připraví Tereza Korecká a Lenka Strolená. Připravená Iveta Jurčíková, 65 kg.
Start. Start. Odletí. Pokus platný 3-0. 65 zůstává pro Terezu Koreckou z powerliftingu Chorov. Tereza Korecká. Činka připravená, Tereza Korecká, 65 kg. Cidlova 67,5 kg připravíme pro Lenku Strolinou ze Spartaku Chorov. Po ní se připraví Barbora Bobálová a Gabriela Rejfová. Činka připravená, Lenka Strolená 67,5 kg. Cidlova 67,5 kg zůstává na čince pro Barboru Pomálovou. Činka připravená, Barbora Pomálová 67,5 kg. Připravíme pro Gabrielu Rejfovou ze Spartaku Chorov. Po ní se připraví Petra Steinerová a Michal Nabálková. Činka připravená, Gabriela Rejfová, 70 kg. Připravíme pro Michal Drováltou ze Sokola Nymburk. Činka
Start. Start. Odloží. A pokus po Latvii 3-0. 45 kg připravíme pro druhý pokus Renáty Hyjalové. Činka připravená, Renáta Hyjalová nastupuje na 45 kg. Odložit. A pokus Platný 2-1. 52,5 kg připravíme pro Markétu Novotnou z powerliftingu Jihlava. Po ní se připraví Lucie Grafová a Lucie Šoltézová. Činka je připravená a Markéta Novotná nastupuje na 52,5. Takže bohužel opět neplatný pokus. 52,5 kg připravíme pro Lucii Grafovou z powerliftingu Chodov. Činka připravená, Lucie Grafová, 52,5. A pokus Latný 3-0. 65 kg připravíme pro Luci Šoltézovou z fitnessu Nový Boj. Činka připravená, Lucie Šoltézová, 65 kg. Položeno na cíli závodnice 65 kg zůstává na čince pro Martu Gregorovou. Po ní se připraví Iveta Jurčíková a Lenka Strolená. Činka připravená, Marta Gregorová, 65 kg. Cidula. 70 kg připravíme pro Martu Gregorovou z prostoru. Pardon. Pro Ivetu Jurčíkovou. 70 kg pro Ivetu Jurčíkovou. Činka připravená.
Start. Tak. Odložit. Pokus platný 3-0. Váha zůstává 70 kg pro lenku stolenou stejně z kataku Chodov. Činka připravená. Lenka stolená 70 kg. Start.
Vlak. Bohužel 2-1 neplatný pokus. 82,5 kg připravíme pro Michalu Bramalkovou z Tehy Sokol Nipur. Po ní se připraví Renáta Hyhalová a Markéta Novotná. Činka připravená Michala Bramalková 82,5 kg. Činka připravená, Markéta Novotná, 52,5. A bohužel ani tento pokus se Markétě Novotné nepodařil, takže neplatný 3-0. 55 kg připravíme pro Lucii Grafovou z powerliftingu Chodov. Činka připravená, Lucie Grafová, 55 kg. Připravená Lenka Strolená, 70 kg.
Start. Start. Odebrá. Bohužel bylo to nad síly závodnice. 70 kg připravíme pro Martu Gregorovou z Prospod Rakovník. Po ní se připravíme. Činka připravená a Marta Gregorová 70 kg. Start!
Bohužel na psí závodnice poplatný pokus. 80 kg připravíme pro Petru Steinerovou, který je paní Meziboří. Činka připravená a Petra Steinerová 80 kg. Kilogramů připravíme pro Michálu Drabálkovou, která ukončí tuto skupinu. Připraví se závodnice. Činka je připravená a Michála Drabálková z Dymburka 87,5 kg. Naložíme pro první závodnici třetí skupiny Václavu Zoderovou.